Takže čaute lidi, zdraví vás Noxík a ještě bych vám chtěl říct takovou informaci, že můžete se mě ptát na jakékoliv otázky chcete a já vám na ně budu odpovídat. Jsem tady s Anaratexem. Tak, vy se mě budete ptát na moje otázky, jako pod komentáře budete psát pod tady to video a budete se mě na to ptát. A on se mě na to, co se mě zeptáte, tak on se mě na to zeptá a já vám na to odpovím, bude jako k tomu video. A dneska máme 23.6., takže počítám, že by to mohlo být tak 27. To máme dneska neděle, 27. Máme čtvrtek, ne, blbost, máme středu, ne? Ani nevím, čtvrtek nebo středu, jedno z toho, to je jedno. Takže uděláme to takhle a to by bylo ode mě všechno. Eneretek se s váma loučí a já taky, takže čau. Kdo nedá odběr, nemá svek.